Zkrachovalý chudák se prohlásil císařem Ameriky. A celé město ho poslechlo. Jo, fakt. Joshua Norton po krachu v roce 1859 přišel o rozum a do místních novin poslal prohlášení, že se stává císařem Spojených států. Místo v blázinci ale skončil v srdcích lidí. Obyvatelé San Francisca na jeho hru kompletně přistoupili. Chodil po městě v armádní uniformě a přísně kontroloval stav silnic i práci policistů. V restauracích jedl zdarma a platil vlastními bankovkami, které všichni s úsměvem přijímali. Vydal rozkaz k násilnému rozpuštění amerického kongresu a řadu dekretů žádajících stavbu mostu přes San Francisský záliv. Když ho policista zatkl za potulku, město se vzbouřilo. Šéf policie ho pustil a nařídil strážníkům, aby mu salutovali. Takto svému pomyslnému císařství a milovanému městu vládl neuvěřitelných 21 let. Když zemřel, noviny vyšly v černé obálce a na jeho pohřeb přišla čtvrtina celého města.